Lidi mají dvě základní tendence, nebo já takhle vnímám lidi, můžete říkat, drotárové paradigma je, že lidi mají dvě tendence. Porušit jakákoliv omezení, která před nima jsou položena, ano. A být tak líní, jak to jenom jde. A tím pádem vidíme, že tohle není možné zastavit, protože my chceme být líní a tohle to za nás udělá spoustu práce. Ano. A za druhé budeme zkoušet, jak to, jako cokoliv jiného, co jsme objevili, jde zneužít. Aha, jsme v hodně teoretické rovině v tuhle chvíli. Já jsem doufal, že se co nejrychleji dostaneme k něčemu, k nějakým praktickým věcem. S čím třeba bojujete vy v tuhle chvíli? Protože jeden z vašich kolegů na multimediálních technikách, jako myslím z kolegů pedagogů na multimediálních technikách, Martin Petrásek, byl až překvapený tím, jak málo zatím studenti používají nástroje typu ChatGPT a podobně. Až jsem cítil jakési zklamání, přitom já bych teda čekal, že vlastně si třeba pedagogové oddychnou, že to není zase... Ne, pedagogové jako já jsou zděšení tím, jak se rozevírají nůžky mezi lidma, mezi těma, kdo to užívají a kdo ne. Prostě představte si, že byste dneska měli studenta, co by vzal brko a pergamen a šel do knihovny dělat si výpisky. Aha. Tak to je prostě něco, kde on nemůže stíhat se studentama, který si sednou a přes Google Search si stáhnou v PDF-ku všechno to, pro co on musel někam cestovat. Jasně. A opisovat. A udělají si z toho bez problémů výpisky. A který vyučující teď říká, no ne, z počítače, to musíte z knížky. Jo, rozumím. Teď moje další knížka vychází jenom v e-verzi. Rozumím. Takže v podstatě... No a jak je možné, že teda někteří studenti v podstatě to nechtějí používat? Je to zdarma všechny ty nástroje? Nebo aspoň ty základní verze jsou povětšinou zdarma? Nejsou zdarma. Já pro mé studenty taky dělám takový minikurs, kde jim ukazuju, co je zdarma a co už zdarma není a jaký je mezi tím rozdíl, aby nekupovali kočku v pytli, se tady taky říká. U nás na Slovensku se říká mačka vo vreci totiž. My máme zajíce v pytli. Zajíce v pytli, dobrý. Ale já se snažím opravdu jako vypilovat svou češtinu. Tak. Je to znát. Děkuju. Můj zubař neumí zdaleka tak dobře. Ale on se neživí pusou, když vystupuje. Já si myslím, že každý se má učit, ale ty extra fráze, tak ty ne úplně vždycky člověk chytne. Rozumím. A ještě i s tím vám pomůže umělá inteligence, když na to přijde. To je pecka. Takže moje první zkušenost, když jsem na začátku tohohle roku, 23, mluvila se studenty a oni to neznají, jak je to možný. A v novinách se píše, jak to přece všichni užívají, aby nás učitelé podvedli. Aha. Tak jsem říkala, aha, výborně, takže vám zadávám povinný úkol ze sociální psychologie. Já mám celou sadu takových povinných úkolů, co dělají přes semestr. Stáhnete si tady ChatGPT, tenkrát 3.5 zdarma byla a jenom tohle bylo jako nejlepší. A uděláte mi rozhovor, bude to dialog. Ne, že se zeptáte, kdy jede vlak nejbližší do Ostravy, protože tohle je databázový dotaz. Rozumím. To je vhodný pro Google Search. Vy uděláte dialog a pokusíte se jí nachytat, že vám odpoví blbě. To proto, aby si studenti zjistili, že to není takový, co jim vypracuje bakalářku, protože tohle je pořád ještě nesmysl. Neboli, jestli vám to vypracovalo bakalářku, vaši učitelé nestojí za nic. Rozumím. Já. Takže to zkusili a skutečně spousta z nich byla z toho překvapena a ještě mi k tomu museli napsat reflexy, 1-2 odseky, jak se u toho cítili. Čili mi poslali screenshot, že to udělali, a pak mi napsali své emoce, kde byly 2 věci, jestli to byl můj první pokus a jak jsem se u toho cítil. A tím jsem, doufám, u části studentů prolomila to, že se toho bojím, protože se to museli vyzkoušet, protože jinak by neměli dostali zkoušku. Bude ještě možné napsat třeba
bakalářku nebo nějakou takovouhle práci bez toho? Asi jo, že to nebude. Není problém napsat bez toho. Problém je, aby jsme my, vyučující, vyžadovali takové práce, které nejdou udělat tak, že opíšete 5 knih a vznikla 6. Tohle se mi nelíbilo už předtím a já jsem vděčná, že přišel ten chat GPT, který ukazuje, že tímhle směrem dál nemůžou kolegové jít. Mé práce takhle jako takzvaná rešerže. Prostě nikdy nevypadá. Proč? Na co to je? K čemu to je? Jestli on neumí hledat v literatuře, neměl se dostat ke státnicím. Proč já ho mám zkoušet, že si umí vyhledat něco v literatuře? A studenti třeba u mě hodně dělají o seniorech. Já jim vysloveně zakazuju, aby měli kapitoly typu, co je to stáří, jestli to vy nevíte, tak proč co děláte ve 3. ročníku? Já to vím, vy to víte, k čemu to tady píšete? Jasně, to není nějaká exaktní věda, kde by muselo být všechno přesně definovat. Kde si prostě sednete a ten chat GPT vám to napíše rychleji, lépe a úplně stejně zbytečně, protože je to k ničemu. Ale třeba já nevím, teď se mnou konzultovala studentka o seniorech a edukaci hygieny a tak jsme si sedli. Já konzultuju se studentama pouze online, takže jsem sdílela obrazovku, spustili jsme mou 4 a zeptali jsme se jí, jaké existují aplikace mobilní, které by mohly pomoci s edukací hygieny pro seniory. Tohle nenajdete přes Google Search a vy to taky nebudete snadno hledat, protože a ona vám vyplivne několik, napíše popisky a studentka teď půjde, všechny si je stáhne. Já jsem chtěla ještě ty, které jsou zdarma, protože na to ty zařízení nemají, aby zkoušeli něco za peníze a nevíme, jak to dopadne. Studentka bude mít teoretickou kapitolu, která bude spočívat v její analýze, jaké to je, jak je to uživatelsky příjemné, ta aplikace, jestli by ji bylo možné použít v našich českých zařízeních, jestli třeba potřebuje, tam dostala ode mě sadu pokynů, potřebuje to jazykovou mutaci, není to tak těžký udělat. Kdybychom věděli co, tak můžeme požádat jiného studenta, aby udělal diplomku, ať nám udělá praktický program, on udělá program a my dosadíme, co chceme. Tohle chceme. Chceme edukovat hygienu. A našli jsme dokonce aplikace, které jsou určeny pro nemocnice, pro udržování hygieny zaměstnanců, což by se taky mohlo hodit pro ty zařízení, protože je důležitá hygiena nejenom těch seniorů v těch zařízeních, ale taky těch zaměstnanců. Nejenom pro covid, pro všechny ty další věci. Ja? To bych zrovna řekl, že je aplikace, nebo že je věc, která už je 100 let vypracovaná perfektně. Ale v našich skriptech se něco takového ani nezmiňuje, že takové aplikace jsou. Takže s tím si pomůžete, s tím ChatGPT, on vám dá hinty, kde se to nachází, co tam je. A vy jdete a teď to bude ale práce té studentky, že to zanalyzuje pro aktuální potřeby zařízení, které jsou v opavském regionu. A teďka... Ze znalostí těch zařízení samozřejmě, což ta umělá inteligence nemá. Já teďka zkusím takový oslí můstek, jo? Protože my se teď bavíme o seniorech a o studentech zároveň a já jsem vždycky to bral tak, že jakákoliv technologie vždycky, můj děda se nejdál dostal k teletextu, SMSky už nepochopil, jo? Moje babička jakž takž chápe SMSky, ale umí je jenom přijímat, neumí je odesílat, jo? Já v tuhle chvíli ale vidím, že nástroje typu ChatGPT nebo ty obrázkové generátory, což jsou vlastně ty 2 nejběžnější nástroje, generátory textu a generátory obrázku, se kterými se dostane běžný člověk do styku. A je si vědom, že dělá s umělou inteligencí, aby jsme ještě tohle to je důležité říct. Tak vlastně to už nemůže být téměř jednodušší rozhraní. Jo? Už vlastně moje babička, která nechápe teda SMSky, ale pokud bych ji naučil, nebo v podstatě kdokoliv, kdo umí pracovat s klávesnicí, by už měl být schopen pracovat třeba s ChatGPT. Jako, jo? Vy se uzavíráte do toho, že ChatGPT potřebuje klávesnici, ale už teď na těch aplikacích začíná být jako voice chat a tímhle směrem to půjde podle mě právě. Já hodně dělám kolem gerontopsychologie teď, čili ty hlasový ovladače, aby si ti seniori mohli takhle popovídat nebo o něco požádat a tak dále, místo toho,
aby zvonili, To bude pecka. tak to bude prostě pecka. Jenom Na my to se se na to těším. potřebujeme připravit. A technicky jinde se už na to připravují. Jako já si dovedu představit, že zařízení, které nainstaluju babičce do kuchyně, aby prostě si mohla povídat a dělalo to prostě pro ní, dělalo jí to společnost, když prostě ti mladí nemají čas zrovna, tak to by zase až taková katastrofa, že to vlastně si dovedu představit, že to bude stát pár 100 korun, jako, jo? Že to bude opravdu, že to může být i revoluce v tady v tomhle tom. A je mi jasné, že moje uvažování je poměrně krátkozraké, vy vidíte mnohem dál. Co všechno, jak může vlastně v té sociální péči třeba ta umělá inteligence pomoct, co nás třeba pouhé smrtelníky zatím nenapadá? Teď si představte, že máte tu babičku a vaším cílem je čím déle ji udržet soběstačnou, protože to samozřejmě pomáhá všem kolem a jí taky. Ano. Tak si představte, že co je první ze začáteční demencí. Zapomínáte věci, ztrácíte věci, nejste si jistí, jestli jste ty léky vzali nebo nevzali. Ano. Tohle všechno vám chytrá domácnost dokáže zkontrolovat. Vy víte, že si ráno ty léky odešly z ty krabičky, patrně jich znědla aspoň takhle větší šance. Ano. Jo? A ta umělá inteligence jí to může taky připomenout. Jako zeptat se jí na to, ona jí odpoví, jestli si to dala nebo nedala. Zkontroluje pitný režim třeba. Připomene jí včas, že by se měla napít, protože u seniorů je jeden z velkých problémů je dehydratace, protože ztrácí pocit žízně. Ano. Tak, jak se zeslabuje zrak nebo sluch, tak se zeslabuje pocit žízně. A tohle je velice nebezpečný, protože tím hůř oni regenerují, reagují. Jo? A jediné, co potřebujeme, je dostatečně je hydratovat, připomínat jim. A teď, když to budete dělat vy jako potomek, tak jdete na nervy. Když vynadá umělá inteligenci, ale drž už kušnu, to jsi mi už říkala, tak jí to nevyčerpává, ona nevyhoří z toho, ona je na to připravená. A tohle se dostáváme k jedné mé oblíbené vlastnosti ChatGPT, že já se toho můžu ptát na hrozně hloupý dotazy, který kdybych položil někomu z oboru, jo, tak by řekl, jsi blbej, prosím tě, to každý ví. A ta umělá inteligence trpělivě odpoví i na sebe hloupější dotaz. Nebo sebešílenější. Nebo sebešílenější. Já mám jeden chat, který nazývám heretické myšlenky, Ano. kde z ní konzultují všechno, co se mi hrubě nelíbí na kánonech psychologie. Ano. A jako se tak dobře uklidním a ona mi je schopná říct, ano, tuhle tu myšlenku měl taky tenhle a tenhle, skutečně zpochybňují Maslowovou pyramidu, kterou nesnáším, jakože není a po případě ano, tak tahle vaše myšlenka je už velice výrazně heretická proti kanonu, tak si říkám, jo, tak tady jsem dokonce originální. Aha, jo. A já se tam tím jako uklidním, hodně se tím uklidním a nemusím na to používat nějakýho kolegu, který nechápe, proč já mám tu potřebu, skutečně potřebu přemýšlet o těch věcech, které jsou jako teoreticky, máme je ve všech skriptech. Proč já je prostě mám potřebu stále jako probírat, nebo se s nima hádat, nebo diskutovat. Ale mě to pomáhá. Jak vypadá nějaké, řekněme, že mezi našimi diváky budou lidé, kteří si tak jako ošahávají ty nové technologie a podobně. Jak vypadá třeba váš úvod, nějaké první cvičení, které vy zadáte studentům a můžeme to třeba i zadat našim divákům, aby si vyzkoušeli nějaké základní věci, co by mohli s tou, jak by to jim to mohlo pomoci třeba ve studiu na středních školách, jo? Naši diváci jsou třeba ze středních škol, anebo jejich rodiče to jsou a podobně. Já bych vám klidně, já nevím, jestli můžete sdílet jako nějaký Wordový dokument nebo něco, tak já jsem ochotná sdílet rovnou cvičení, které rozesílám studentům. A na to cvičení tam je výborná věc v tom, že nebudete vůbec potřebovat žádný ChatGPT, stačí vám Google Search. Aha. A protože tohle cvičení spočívá v tom, že jsem nechala vypracovat odpověď na dotaz, s tím, že moje umělá inteligence využila taky vyhledávání internetu, dodala, odkud to našla, a můj student musí k tomu přistoupit jako oponent
práce, to znamená, zkontroluje, jestli ty odkazy opravdu obsahují to, co ta umělá inteligence tvrdí. A dělala jsem to teď v říjnu, takže je to ještě poměrně čerstvý, jak to pořád funguje, protože ono se to stále zlepšuje a mění, že jo, prostě to je jako těžké. Já jim něco říkám, že je, nebo že bude a za 2 týdny je to reál. No to je věc, jakoby já vlastně v tuto chvíli ve svém, já jsem pochopil, že všichni lidé se budou asi celý život cítit jako mladíci, ale já v tuto chvíli, byť se cítím jako relativně mladý člověk, tak nechápu některé zejména z těch populárních technologií a populárních věcí typu TikTok a podobné věci, jako nechápu vlastně, jak to využívat, jo? A bojím se toho, že vlastně nebudu chápat čím dál tím více. Bojíte se toho třeba, nebo umíte používat TikTok a tady, nebo tady tyhle věci ke komunikaci a podobně? Já používám Twitter. Používáte Twitter, jo. Nemůžete používat všechno. Kdybyste chtěl být na všech sociálních sítích, tak se zblázníte. Jestli je někdo na všech sociálních sítích, to znamená, že má PR tým, který na tom dělá. Rozumím. Ale řekněme, že jako pro práci, já jsem teda pochopil kdysi, prostě v roce 2008, když jsem se poprvé setkal s Facebookem, tak jsem to považoval za jakousi divnou obskurní věc, kterou používá někdo co jsem viděl v nějakém hostelu na komunikaci se svými kolegy. Já jsem to používal tehda víceméně něco jako couchsurfing nebo něco podobného, protože jsem nevěděl, k čemu používat Facebook. Nějakým způsobem jsem se naučil používat Facebook, používat YouTube a pochopil jsem, že vlastně v tuhle chvíli třeba mladí lidé vůbec na Facebooku nejsou. No jistě ne, protože jsou tam jejich rodiče a starí rodiče. Vy chcete mít místo, kde vás nekontrolují, tak proto ten TikTok, protože tam nejsou ti rodiče a staří rodiče. Jestli, vážený rodiče a staří rodiče, jestli nechcete mít děti na TikToku, udělejte si tam účty, choďte, lajkujte a oni se přestěhují jinam. Jo. Rozumím tomu. Teďka spíš jde o to, že vlastně ona to bude vždycky taková honíka, protože jakoby lidé o generaci starší by rádi, aby ta mladší generace se poučila z některých, že já nevím, jak to máte vy, ale já si vždycky tluču do hlavy za věci, které jsem dělal před 5 lety a 10 lety a 20 lety a podobně. Říkám si, jak jsem mohl být tak blbej a pak se kouknu ven a vidím, že ostatní dělají úplně ty samé blbosti jako já. A v podstatě úkolem vzdělávání je prostě říct, hele, nedělejte ty samé chyby, jako jsem dělal já, dělejte i nové chyby úplně, jako jo. A teďka já bych chtěl třeba promluvit k mladé generaci nějakým způsobem. YouTube naštěstí jakž tak berou i mladí lidi, ale jak se můžu nějak se pomocí těchto technologií přiblížit k těm 12letým bez toho, aniž bych používal TikTok a podobně, nebo... No to můžete, ale teď jsme právě odešli od toho AI výrazně úplně jinde. Tohle to je ještě před AI, TikTok, teda respektive, zeptejte se mě za rok, protože oni tam to AI hodlají dát. Ono to vypadá tak, že budete mít AIčko napojené na Word za rok a den. Nebo to myslím, že už je teď dokonce, ne? Ne, teď když máte jako doma Word, tak si píšete a máte tam jenom nějakou tu menší kontrolu gramatiky a podobně. A to ještě ta hloupá inteligence, ale bude další level. Jo, no mi jde o to, že vlastně ve chvíli, kdy já s těma mladýma chci komunikovat, tak jakoby se jim musím, a já jsem se možná zpátky k tomu AI chtěl podbídnout, chtěl dostat, protože vlastně způsob, jakým na TikToku nebo YouTube a podobně je mi nabízen obsah, tak v podstatě jakási umělá inteligence, jakási neuronová síť se snaží vyhodnotit, co mě bude bavit a co mě co nejdéle udrží na té jejich platformě. A je to souboj umělých inteligencí, jestli to bude TikTok, nebo YouTube, nebo Facebook, nebo Instagram, v podstatě ta umělá inteligence, která mě tam udrží nejdýl, která vyhraje souboj o moji pozornost, tak ta v podstatě vydělá nejvíc peněz těm jeho provozovatelům, že jo?
Dobře, takže tohle to je ale ta umělá inteligence, o které lidi nevědí, že ji užívají nebo jsou jí užíváni. Ano. A proto si myslím, že ta ChatGPT nebo DALL-E nebo Midjourney, tak to jsou férové umělé inteligence, protože vy víte, že s nimi děláte. Ano. Jo? A jestli bude někdo říkat, nevím, co mi to saje z počítače, tak to nevíte ani o Facebooku. Takže mi to přijde úplně stejně férové nebo neférové. Ale co se týče umělé inteligence, tak vám, který by chtěl prorazit na TikToku, ale neví přesně jak, tak může poradit z produkci. Pomoci upravovat věci, vyrábět věci nebo dát konkrétní technické rady. Já řeknu příklad, jak jsem já používala svou 4. Ano. Když jsem chtěla něco, já jsem psycholog, já nejsem grafik, že? Rozumím. Ale strašně jsem toužila udělat motivační obrázek, teď u slovenských voleb pojďte volit, Ano. ale já nezdílím nikde své obrázky. Rozumím. Takže jsem udělala svou fotku, jak jdu volit a chtěla jsem tam dát tadyhle pejska jako nahradit hlavu. Ano. Ale jak se to dělá? Já jsem věděla, že někde v PowerPointu to jde, že jsem to kdysi dělala, ale úplně jsem zapomněla jak. Ano. Protože tyhle ty věci, co si každý myslí, že umí s PowerPointem a Excelem, tak většina z nich umí jenom základ, ale Ano. ty triky neumějí. Jsem věděla, že to tam někde je, tak jsem se zeptala ChatGPT a ty mě navede, jak můžu upravit tyhle ty 2 obrázky, spojit dohromady, abych měla sebe tadyhle s dogem. Ano. A ono mi to poradilo, jenomže já jsem na to mluvila česky, takže mi to poradilo česky. Já jsem samozřejmě zjistila, že teda jako já mám PowerPoint v angličtině natažený a její rada, kde je něco a kdo ví, jak se to jmenuje, protože to, že si to překládáte v hlavě, to se takhle nemusí jmenovat. Takže ona vás navede. Dobře, takže v angličtině jdeš na horní liště, 3. zleva, bude napsaný takhle. Rozklikneš tu lištu, 4. ze zhora, napsaný takhle. Klikneš na to. To znamená, že kdybyste měli francouzské ovládání a neumíte francouzsky, tak pomocí tohohle tam dostanete na francouzskou verzi TikToku své videa. Kdyby vymysleli něco lepšího než je TikTok. Protože na tom TikToku už jsou ti seniori a ty rodiče, takže už tam ty děcka nejsou, jo. Rodiče už jsou, no ještě nejsou na TikToku. Jo, ale až budou na TikToku a děcka se přesunou někam na francouzštinu, tak se tam dostanete za nima tak, že si pomůžete přes umělou inteligenci. Ta 4 proti 3,5, kde si tohle nemůžete nahrát. A co teda se musí, co teda byste doporučila teda těm lidem, když bychom jim nechtěli vyloženě dávat nějaké cvičení, co jim dá nějaký obrázek, kam to bude směřovat třeba za rok, za 2, protože já vlastně, co chci, aby si lidé odnesli z tohoto videa, je jednak, co se budeme učit třeba za 2 roky. Pluginy. To bude to, kam to půjde teď, podle mě. Hele, je to takový, právě jsem si to vymyslela, ne jo, jako že je to, nemám to od někoho prostě, ale myslím si, že to je taková moje věštba teda, že to, kde teď to půjde dál, tak budou pluginy pro umělou inteligenci, čili konkrétní aplikace, které nasadíte na to. Teď máme oficiální aplikace nějaké, kterou si můžete nasadit, když máte koupenou tu ChatGPT 4, tak já jsem si třeba na to nasadila Cosmic Dream, což je takové DALL-E na LSD, tomu říkám, hodně barevné, vibrant prostě, jako obrázky a prostě si s tím hraju, nebo jsou tam pluginy typu, já miluju deskové hry, já hraju všechno, co se dá. A teď je tam plugin, vysvětlím vám jakékoliv zapeklité pravidlo v deskových hrách. Jo, takže to máte prostě vedle na tabletu a když se všichni hádají, jak se to má, tak tady budete mít toho rozhodce a budete mít klid a mír. Nebo když zapomenete, my jsme ztratili od něčeho návod a nedokážeme to najít na ničem. Jako všechny ty velké weby, mi nemusíte radit, já je znám. Prostě od tohohle návod není nikde ke stažení v PDF-ku a tady by mi někdo pomohl prostě jak s tím. Jo?
A jasně, no. Pamatuju si, jak jsme se třeba u Magicu vždycky hádali jako o pravidlech a podobně. Přesně, a teď byste měli toho moderátora, rozhodce, na kterého můžete spolu nadávat všichni, když na to přijde, ne, že se hádáte mezi sebou, protože ta hra má být o tom, že stmeluje, ne, že prostě odcházíte domů a nenávidíte se. No, jako já jsem potom, když jsem tady tyhle ty věci zažíval čím dál tím častěji, tak jsem šel k čím dál tím jednodušším hrám a skončil jsem u šachu a go. Jako, takže... Čím dál jednodušším hrám šachu a go. Výbor. No, tak protože míň pravidel a víc komplexity. Jako. No, ale jsou tam pevně daná pravidla, asi ano, takhle. Přesně tak, no. No, my jsme měli včera den prevence a mě napadlo mimo to všechno, co jsme slíbili, tak jsem tam vzala tablet s umělou inteligencí, jako kdyby měl někdo zájem. A právě tam jsem ukazovala lidem, proč se nemají toho bát. Takže příště to máme napevno v programu a budu mít několik studentů, co tam budou ukazovat prostě lidem, co to je. Jak třeba je tam plugin, pomůžu vám vypadat jakoukoliv skvrnu na prádle. Ano. Jo, já si tam můžu stáhnout tu skvrnu, hodit tam tu fotku, napsat, co o tom vím nebo nevím, občas máte skvrnu, nevíte od čeho, a ono vám to pomáhá s tím prostě starat se o věci, čili ale ne takový, jako teď jdu a hledám, ale prostě úplně konkrétní, máte to své foto. Jo. Pro mě to bylo třeba, že jsem si nafotila, miluju hlodavce, nafotila jsem si nějakého divného hlodavce, kterého jsem neuměla určit. A ona mi pomohla najít druh, já jsem si pak u něm mohla načíst něco a tak dále, jo, protože prostě byl krásný. Tady se to nabízí houbařům, že jo? V Opavě nádherný prostě váš místní. Jo, a houbařům se to nabízí, že jo? Jakoby... Jo, houbaři taky, ale nejsem si, určitě jsem si jistá, že tam dolů je takový velký nadpis, jakékoliv informace musíte brát s rezervou a nebereme za ně odpovědnost, takže... Rozumím, no. Taky mě to strašně pomáhá a myslím si, že spousta lidí by to využila. Znáte to takový, jako když neumíte najít to slovo, které hledáte? Rozumím. Tam někde. Jo. A neumíte ho najít. A teď si představte, že píšete knížku a teď je tam to slovo, ale vy ho neumíte najít. To na Google nenajdete. Napiš mi to slovo, které neumím najít. Ne. Ale můžete jí říkat, co hledáte. Prosím tě, já vím, že se to nějak jmenuje. Nebo umím od toho jenom, tohle jsem se ptala do knížky. Moje matka tomu říkala fircovka. Určitě to není spisovný. Je to taková ta nit jemná, co z ní sešiješ věci, než je hodíš do stroje. A pak se to vypáře. Prosím tě, jak se říká ty věci? Já nevím, já jsem psycholog. Ale já jsem to nutně potřebovala použít do textu o předmětech vyráběných pro seniory. A ona vám říká, takže máte na mysli dočasnou vytrhovací nit, neboli ještě vám dá několik možností, které všechny jsou validní. Nebo, já píšu česky, prosím tě, co je lepší napsat? Krejčová nebo švadlena? V textu jako tenhle. Aha. A ty detaily, které ona mě pomáhá, abych tu češtinu mohla mít perfektní, to je úžasné. Tam zrovna bych viděl spíš než jakoby, co je správnější, já bych to chtěl spíš ozvláštnit třeba. Ne, text, co je správnější, pokud říkám, že je jako profesionálka, jo, jako že konzultujte tohleto z profesionální, a teď co, je to lepší použít krejčová nebo švadlena? Jo, rozumím. Jo. Něco z toho je takový, píšete odborný text, nepíšete, já píšu odborný, a teď co z toho je, já to nevím, a možná by s tím i skutečný Čech měl problém si říkat, hele, co je vlastně to lepší. A ona mi s tím pomůže. To je úžasný. A ještě lepší je, že vám pomůže, když potřebujete přeložit ten odborný článek do angličtiny, tak to už je úplně jako perfektní, protože tohle já z hlavy nedám. Ona vám přeloží knížku. Ano. A vám pak stačí zaplatit korektora. Tak, teďka já vidím spoustu z těch plusů, které jako vidíte vy. A teď já se zeptám, zavolám mojí babičce, představí se jako, že je člověk důvěryhodný, bude s ní hovořit velice pěkně nějaký přístroj a přesvědčí o tom, že, já nevím, ve 2 hodiny přijde kontrola něčeho a řekněme nějakým způsobem vysajem konto, nebo prostě, jo, dovedu si... To se už teď děje, akorát to dělají lidi. Teď to dělají lidi. Jakoby párkrát mi volali lidi, máte u nás 30 000, které si můžete okamžitě vyzvednout, je to, jo, a jeli, jo. A teď já si říkám, no tak jasně, teďka to dělají lidi za $1 na hodinu někde v Indii,
nebo pro Čechy to dělají nějací lidé, kteří umí třeba česky. Věřím tomu, že v angličtině ta situace musí být mnohem horší, ano, je. protože je vlastně 100krát víc anglicky mluvící, no jasně. Ale jakoby ve chvíli, kdy se ta umělá inteligence naučí ten jazyk perfektně, to už v podstatě nebude existovat tahle bariéra. Jo. A já se strašlivě bojím jako šílené záplavy informací a dezinformací, která nebude neregulovaná, nebude regulovatelná, že to v podstatě nebude možné jakkoliv zamezit tomu, aby jakýkoliv podvodník používal tady tohle k vlastně ovlivňování naivních lidí. Jo? Jasně, že bude. A teďka, v tuto chvíli pořád jenom potřebujeme tu lidskou sílu, aby je ovlivňovala. Když to ve chvíli, kdy ta umělá inteligence, která tohle bude dělat, poběží i v průměrném mobilu, jo, tak se možná blíží scénář, který spousta lidí vidí jako velice černý, že lidé už nebudou věřit vůbec ničemu, protože ti, kteří věřili, tak dopadli špatně. A blíží a můžou se bát nějaké dystopie, prostě, která přijde třeba za 2, za 5 let. Ani ten náš rozhovor, který teďka natáčíme na 3 kamery, nebude vypadat důvěryhodně, protože něco takového by umělá inteligence zvládla nafejkovat levou zadní. Prostě bojíte se něčeho takového? A proč ne? A proč jo? A jako tihleti podvodníci existují. Oni jenom dostanou nový a další nástroj, stejně jako předtím dostali telefony nebo maily. Teď dostanou jeden další nástroj. Nezastavilo je nikdy nic, ani trest smrti je nezastavil a my jsme to nedokázali nikdy vymítit. Takže, že zločin bude, je jasný. Stavět to takovým tím hrůzou, ale teď budou mít umělou inteligenci a předtím měli, bože, telefony nebo cokoliv. Ne, my se prostě musíme naučit aktivně bránit. A třeba já jsem svý mámě poradila tohle, když přišla do toho věku a navíc měla nemoc, u který vypadala jako bezbranná stařenka. A tohle to jí jenom opticky udělala nemoc. Jo? A já jsem si říkala, a teď vypadá, že jako typická oběť. Tak je říkám, ale až tady přijde někdo a bude mít nějakou úplně úžasnou nabídku, tak ho otestuj, jestli není podvodník a dobře se mu dívej do očí, co to s ním udělá. Řekni, to zní velice zajímavě. Odpoledne sem přijde moje dcera, ta učí na vysoké škole. Přijďte ještě jednou to zopakovat, ona si to určitě ráda vyslechne. Jestli to byl poctivý řemeslník, který třeba, já nevím, prostě mě taky zazvonil na dveře poctivý řemeslník, udělal mi krásně odhlučněný dveře, příště jsem zvedla telefon a chtěla jsem ještě do ložnice. Ano. Jo? Protože to byl poctivý týpek. Ano. A ten, kdyby slyšel, že tam přijde ještě další případný zákazník, tak si řekne, super, mám 2 zákazníky. Ano. Ale jestli je to podvodník a bude slyšet, přijde dcera, učí na vysoké škole, no tak tam už nepřijde nikdy. A moje máma dostala možnost otestovat podvodníka, to znamená na koni je ona. Ona nebyla postavená do role ubohé stařeny, která si sama neporadí. Ona měla všechny karty u sebe a dívala se na něj, co to s ním s týpkem dělá. Hele, neožulili ji o peníze ani jednou. Jo, ani jednou. Prostě žádná elektřina nebyla podepsána, žádný něco, protože žádný podvodník se nechtěl potkat se mnou a to mě vůbec neznají. Takže prosím vás, taky jestli ten důchodce nemá zrovna toho vysokoškolského tohohle, ať si ho vymyslí. Rozumím. Prostě řekne, ale vnuk studuje jako na právech, tak on by si to se mnou určitě rád vyposlechl. A jestli dotyčný zvedne kotvy a už ho není, tak to byl podvodník. Jestli řekne super, třeba si taky něco koupí, tak to byl opravdu upřímný obchodník, který možná má nějaký čínský šunt, ale opravdu ho chtěl prodat a ne vás podvést. No, jakoby tam si myslím, že ten hlavní rozdíl, který vlastně bude oproti tomuhle, bude to, že ten podvodník má nějaký omezený svůj čas, jo?
i on v podstatě do toho investuje svůj čas, aby vás podvedl, aby prostě, a on si řekne, no stojí mi to za to do toho investovat 10 hodin, no nestojí, protože je malá šance, že uspěju, protože tam bude ta vysokoškolsky vzdělaná dcera. Ale ve chvíli, kdy ten podvodník nemusí investovat svůj čas, tak v podstatě on na konci ale musí investovat svůj čas, on může pomoci umělé inteligence pouze první screeningovou várku, to znamená vybírám si, kdo je oběť a kdo není oběť, si protřídit. Ano. Na konci tam musí přijít ten lidský faktor. Dneska to máte v 2 levelech, prostě když ty volají z té Indie, tak vás sondují a kdo vypadá, že by se nechal nachytat, tak ten jde nadřízenému, který už se věnuje jenom těm slibným. A myslím si, že ten první level, to jsou ti, co budou nahrazeni umělou inteligencí, protože na konci musíte skutečně je přimět k tomu, aby vám ukázali, jo, a pak jsou samozřejmě ty věci. Nikdy nikomu neposílám platební kartu, aby mi poslal peníze. To je nesmysl. Platební kartou se platí, na platební kartu se neplatí. Tohle to je první věc, kterou já nevím proč, ještě pořád tolik lidí v Čechách taky naletí, že pošlou kartu, aby jim na kartu poslali peníze. Protože si držej představu, že se posílá na kartu. Teď je to stejný, jako kdyby pošlete mi klíček, no, a pak mě můžete přijít navštívit. Jako mně přijde být vtipný to, že jsem se několikrát setkal s tím, že když jsem se někoho zeptal, pošlete mi číslo účtu do SMSky, no to ne, to já nepošlu SMSky číslo účtu, to já se bojím, že by se to někde zveřejnilo. Jako, to je přesně opačný případ. Ano, to je opačný případ. No, ale jako je to vtipné v tom, že jakoby číslo účtu nechtějí poslat, ale číslo karty. Ale přeposlat nějaký podivný kódy, protože to jim nic neříká. No. Čili jsme zpátky u toho, že my se potřebujeme edukovat. Ano. A edukovat naše blízké. A mezi náma ta umělá inteligence by mohla být i něco, co vám bude pomáhat hlídat vaši seniorku, ano. Aby neudělala věci, jako je, jo, vypadá tohle jako podvod. A teď ona si zkontroluje, chtějí po mně zadní stranu karty, ale i přední stranu, nic z toho nepotřebuje, ano. Obchod poctivej. Jo? Je to 100% podvod. Jo? Prostě takový ty věci by vám mohla pomoci. Jo? A ten senior se pak necítí jako, že teď mi řekli, že jsem idiot, protože nerozumím moderní době, ale dali mi nástroj, jak já můžu prostě zatočit s těma podvodníkama, to se těším, až se nějaký objeví. To já mu prostě budu pít krev a já ho ještě zdržím na telefonu. V Austrálii jsem četla, že vyrábí umělou inteligenci, co je má zdržovat, tyhle ty volače, aby jim sebrala čas. Tomu docela rozumím, protože mně se líbila strategie, jakože ve chvíli, kdy ten člověk jako začne mluvit, protože oni někdy fakt jako to jsou kolovrátky, tak to prostě položím ten telefon, než ho jakoby tipnu, ale prostě položím a nechám ho kecat. A on ve chvíli, kdy neslyší nic, tak jenom, nebo ve chvíli, kdy, tak já udělám aha a jede se dál a já už si dělám svoje, jako kdyby, jo. A že vlastně ty lidi potom jako třeba stráví 5 minut tady tímhle s tím. Tak si představte, že teď tam pustíte svou umělou inteligenci, která prosím, udržují komunikaci. Jo. A ona nemá žádný data, která může poskytnout, ale povídá jak rogeriánský terapeut. Já nemám moc ráda. Ano, řekněte mi o tom víc, nebo zopakuje poslední část otázky, věty do otázky. Takže to bude, no jasně, a teďka vlastně na té druhé straně taky bude umělá inteligence, takže ty dvě umělé inteligence... Ale kdo platí telefonní účty? O tak v dnešní době už to bývá zdarma často, jako jo. Spíš teda si dovedu představit, že to zahltí ty linky, protože si umělé inteligence spolu budou povídat, a v tom případě, budou se snažit navzájem přechytračit. V tom případě WhatsApp nebo přes co budou volat, když to nebudou linky, tak najde své nástroje, aby odstříhl diskuze umělých inteligencí a položil to. Taky výhra. Přinuďte třetí stranu, ať to udělá za vás. No, jako my jsme s vaším kolegou při minulém rozhovoru se dostali na téma toho, že vlastně vědecký pracovník
kromě toho, že musí dělat to své samotné vědecké bádání, tak musí vyplňovat různé formuláře, posílat žádosti o granty a podobně, což si myslím, že je krásná aplikace pro umělou inteligenci. A věřím tomu, že pokud to není už teď k dispozici pro vás jako pro vědce, tak to bude brzy k dispozici. Na druhou stranu se nabízí, že z druhé strany bude umělá inteligence ty žádosti posuzovat a bude posuzovat, zda jsou správně vypsané. Což znamená, že budete muset používat umělou inteligenci, protože aby splňovala přesně, co chce umělá inteligence. A teď si představte, že tu umělou inteligenci já si platím nějakých 23 € měsíčně s tou spotřebou dat, kterou mám, která je nadstandardní. A místo toho, abyste zaplatili 23 € za měsíc, tak dneska platíte desítky tisíc euro za to, aby vám nějaká agentura pomohla, aby to vypadalo, což znamená, že v tomhle případě podle mě ty nůžky se uzavírají, protože 23 € má každá škola, která si chce požádat o nějaký grant. Tomu jednoznačně rozumím, ale mně se tam, jakoby já zase vždycky rád tyhle věci dotahuju jako dál než do absurdna, že vlastně ve chvíli, kdy si umělá inteligence bude žádat o granty a druhá umělá inteligence je bude schvalovat nebo zamítat, tak se může stát za 20 let, že v podstatě umělá inteligence bude rozhodovat, kudy půjde věda, umělá inteligence se bude za nás seznamovat, protože co já bych jakoby protože já si dovedu představit, že například v tuto chvíli mi chce volat někdo, že já nevím, zubař prostě si se mnou chce domluvit schůzku, tak místo toho, abych já s ním telefonoval 5 minut, kdy mám a kdy nemám čas, tak řeknu umělé inteligenci, ať mi to naplánuje ve chvíli, kdy mám čas. Jistě, mi to a ona se domluví s AI asistentem toho zubaře, aby se doladili časy, protože ona má váš kalendář a ten kalendář dneska pravděpodobně vy stejně někde držíte v elektronické formě. Jednoznačně. Jo? Takže vám najde tam tu hezkou díru a případně alternativu. A zubař pak najde tu díru v tom zubu. A zubař najde tu díru v tom zubu a všem to ušetří nervy, protože vy, když musíte volat tomu zubaři, tak vlastně to je psychický stres. Nemyslím teď jenom, že třeba jste introvert a nechci se vám nikam volat, ale prostě ta představa, že k zubaři je stresující sama o sobě, takže to nechcete udělat. Teď to prostě pořeší za vás umělá inteligence. A každý den ráno dostanu report, co ten den mám za program, jestli dobře chápu, třeba. Ne, vy víte, vy jste jí zadal, že prostě pravidelně jednou za rok musí být prevence, protože třeba na Slovensku... spíš myslím denní program můj, jo? A to máte už teďkom. Na mě to z Timesu vyskakuje každý den ráno, co mám udělat do práce. Ale pořád si to určuju jako řekněme sám, jo? Pořád sám se domlouvám s tím zubařem. Ne, mě to určuje vedoucí. Tam mi tam naháže ty povinnosti a jestli to udělala vedoucí nebo její AI, jaký je v tom rozdíl? Psychicky. Není žádný. No. To je krásná věc. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy vlastně ta vaše vedoucí k tomu použije umělou inteligenci, teďka ta protistrana. Jednou je to zubař, po druhé je to student, po třetí je to, já nevím, právník. A já jim přiřadím důležitost, protože student se spíše přizpůsobí, tomu nic jiného mu nezůstává, když jeho konzultaci přehodíme jindy, protože můj zubař je důležitější. Rozumím. Ale jako já v tuto chvíli právě se dostávám k tomu absurdnu, že v podstatě sítě umělých inteligencí nám budou určovat v podstatě, co kdy dělám. Oni to zoptimalizují perfektně. No. Každá minuta bude dokonale využitá a zároveň se postará i o to, abyste tam měla 3/4 hodiny pauzu na to si vydechnout, zacvičit nebo já nevím, něco. Řeknu jí, že bych si chtěl nějaký víkend skočit s padákem, tak prostě mi to domluví všechno, jo. Ale obávám se toho, že ve chvíli, kdy vlastně ta umělá inteligence to bude řídit natolik, že ten běžný člověk vlastně už ani nebude mít pocit, že má nad tím kontrolu. Jako jo. Že já vlastně občas chci mít v životě nějaké chyby, občas chci, aby kolega... Vy ty chyby budete dělat stejně, protože jste člověk. Ale jsou to moje chyby. Ano, jasně, ale vy byste ignoroval to, že máte tu návštěvu u zubaře, anebo byste našel dobrý důvod, proč tam nejít, ať už to máte zařízeno jenom v tom kalendáři od Teamsu nebo od té umělé inteligence. To prostě zůstane stejný. K tomu zubaři nakonec nepůjdete.
No, půjdu, úterý. Už teďka se bojím. To je ten důvod, proč jsem to vůbec vytáhl. Dobrý, já myslím, že v tuhle chvíli máme všechno, co jsem chtěl mít. Je něco, na co jsem se nezeptal, co byste ráda řekla divákům? Bude to mít přibližně 10 000 hlednutí. Jako zkoušet to, protože nůžky se budou rozevírat na lidi, kteří, jak to bylo před minulou generací, to bylo tak, že když jste neuměl základy na počítači, Ano. tak jste ztrácel. Jednoznačně. Jednoznačně. A teď se to bude znovu rozevírat na ty, co umí zadávat úkoly umělé inteligenci, aby jim pomohla se životem, a na ty, co ne, co to ignorují, co prostě voní počítač ne a umělou inteligenci už vůbec ne. To bude stejný jako ten počítač, jo? Počítač ne, já si to udělám ručně. Vedoucí, kteří budou chtít věci po staru, budou stejný jako ty, co ještě dneska vyžadují papíry. Jo? Vypadají jak dinosauři, protože to chtějí donést vytištěný, místo poslat mailem. Rozumím. Jsou ještě pořád, jo? Tak tihleti lidi, ty budou nejvíce řvát, že teda umělou inteligenci ne, protože oni ještě neaklimatizovali na PDFka. No, jako musím říct, že jsem byl velice překvapený, když jsem nedávno došel tady si nechat udělat rentgen, protože mám tenisový loket. A oni mi to dali, poprvé mi nedali ten velký list s tou fotografií, ale dali mi CD-ROM. Jsem říkal, budoucnost je v Opavě. Protože jakoby ve chvíli, kdy CD-ROM je zoufale zastaralá a v podstatě v žádném novém počítači už to není, tak začali dávat rentgenové snímky na CD-ROM vypálené. Jako. No. A jako v době, kdy prostě všechno visí na cloudech, nevidím důvod, proč prostě si tohle to neumíme posílat příčetně, ale třeba u nás v Prešově si pošlu od jednoho doktora druhému, pouze pokud všichni fyzicky sídlí v nemocnici, ano. Jako v krajské nemocnici, co tam máme fakultní nemocnice Prešov, tak i když je soukromník, a má tam pronajatý, ne jako, že je člen fakultní, a je soukromník a má tam pronajatý, tak si umí poslat, ale když je prostě z druhého konce města, tak si neumí poslat. Neptejte se mě technicky proč. Čím bych to uzavřel? Děkuju vám moc krát. Velice uchvatný rozhovor. Věřím tomu, že jestli budete zase někdy v Opavě, tak bych vás rád znova potkal a popovídal si o tom, jak se to vyvíjí dál. Za rok, jak to dopadlo, jo?